Dlouhodobé přípravy na rekonstrukci Tachovského náměstí a přilehlých ulic jdou podle všeho do finiše. Město aktuálně chystá žádost o stavební povolení. V příštím roce hodlá dokončit kompletní přípravu rozsáhlé akce a zároveň vyhlásit výběrové řízení. Tam se musíme modlit, aby se přihlásily nějaké firmy, abychom nemuseli opakovat výběrové řízení. A pokud všechno vyjde, no tak musíme dát dohromady peníze a v roce 2021 bychom chtěli už dělat jak náměstí a postupně teda Kahaborovského ulici a Rokycanovou ulici, tak aby už jsme se nemuseli sedět za tento střed města. Nejzásadnější změnou budou samozřejmě úpravy povrchů. V rámci rekonstrukce z celého náměstí, včetně vozovky, zmizí asfalt, který nahradí kamenná dlažba. Bude se jednat o obdobnou, jako už je v Kostelní, Soudní a Hradební ulici. A tady zkrátka památkáři jednoznačně vyžadují dlažbu všude, takže i Kahaborovského, i Rokycanové ve dlažbě. Ale můžu uklidnit maminky a dámy, které chodí na vysokých podpatcích, že tyhle průchozí trasy, které budou z Kostelní ulice do Rokycanové ulice, všechno, tak to bude hladká dlažba, tak aby tam nebyly žádné spáry a nehrozilo nebezpečí úrazu nebo zlomení podpatku. Předpokládané náklady na rekonstrukci historického centra jsou vyčísleny na zhruba 60 milionů korun. Už nyní je v podstatě jisté, že celou akci bude muset město zafinancovat z vlastních zdrojů. Dotační programy na tyto úpravy se totiž nevypisují. Budeme se snažit teda někde sehnat nějakou podporu, ale vypadá to, že to budeme se zaplatit z vlastních peněz. Ale myslím si, že i přesto to stojí za to, abychom se nemuseli stydět za tuto střed města. V podstatě od samého začátku příprav se počítá s tím, že na náměstí se vrátí také morový sloup. Ten byl jeho součástí už od roku 1732. A byl to dar Johana Kristofa Šota. Stahovalo se to vlastně k tomu poslednímu moru, který byl tuším v roce 1727 a který Tachov minul, takže to byl vlastně morový sloup na poděkování za to, že Tachov byl ušetřen. Morový sloup stál na tomto místě téměř 250 let, přesně do roku 1973, kdy byl zničen. Nacouvalo do něj tehdy nákladní vozidlo. Zda se jednalo o záměr nebo nešťastnou náhodu, není dodnes zcela jisté. Stávalo se to i nezáměrně, třeba v Kladrubech se taky říká, že to spíš jako nechtěli, že nacouvalo to auto nákladní do sloupu a srazilo ho. No ale zase na druhou stranu stál proti bývalé radnici, což tehdy bylo sídlo komunistické partaje, že jo? Tak to byl takový ten rudý šátek pro Býka. Takže ne, že by to bylo vyloženě něco, co by strana jako někomu zadala, povídalo se něco o takové té zlaté mládeži, tak to už necháme být, protože to se nedá plně prokázat, ale srazilo ho nějaké auto. No. Některé artefakty původního sloupu jsou dodnes uloženy třeba v Muzeu Českého lesa. Na náměstí se však po dohodě s památkáři vrátí jeho replika. Aby byla co nejvěrnější, o spolupráci žádá starosta Ladislav Macák v této souvislosti i veřejnost. Takže já bych rád poprosil všechny občany Tachova nebo i pamětníky z okolí, jestli někdo má nějaké dobové fotky z různých stran, a nebo jestli někdo ví, že někde třeba na nějaký zahradě nebo někde leží nějaký úlomek třeba toho sloupu, tak ať nám dá vědět. Velmi to pomůže restaurátorům, protože máme sice fotky, ale nejsou ze všech stran, takže z jedné strany vidíme, z druhé strany nevidíme a třeba není ani žádný kousek sochy z té strany druhý, takže každá možnost a každý kousek, který by nám občani pomohli k tomu, tak to bude jedině plus a budeme rádi.